Jsme zpátky s dalším dílem Civilizace 5. Ahoj. Hrajeme s Hunama, s Hun Attilou na nejtěžší úroveň a takže to zvládáme. Možná už bude poslední konec dneska. Barbaři nám dávají zabrat. Jestli nás někdo zautočí, tak bude po nás. Musíme poslední se vyzbrojit. Díl? Vyzbrojit. Myslíš, že je to poslední díl dneska? Plantáž. Tady postavím plantáž na citrusy. Tak plantážuj. A jen tak nakoukneme. Mají to tady zase pěkný ty Číňani. Objevil si nový město. Jo. A mají čínskou zeď aspoň? Asi ne, ale mají tři takovýhle obrovský ostrov. Sice tady to není úplně zářný, ale ani tak špatný to taky není. Takový polární město Guangzhou. To město je tady. No. Manila, ty nabídneme ochranu. My tak můžeme někoho ochraňovat s jedním vojákem. No. Nabídneme ochranu. Vidíš, jak jsou všichni přátelský s náma? Vidím. Dostáváme za to nějaký věci, nebo tak dostáváme, nic. Nevím co, jídlo v hlavním městě. No, to potřebujeme, aby se nám množily kobylky, viď? Potřebujeme, protože všichni mají větší města než my. O to vadí. Čína má... Hele, ale ty městské státy jsou větší než naše hlavní. I tohle polární město je větší než naše hlavní. No, tak ty počítače mají výhodu. No jo, ale my máme spoustu ryb. Co to jede, co to sem jede? Obchodní loď a tady šošovanská karavela. Takže tady budeme mít univerzitu postavenou, je dobrý. Proto tady vystoupil šošonina. No, vybrabčili nám to barbarskou vesnici. A špatný. Takže tady už asi... Ale ještě se tady dá projezt, tak já tady projedu. Jeď. Takže se nebudu muset vracet. Já myslím, že jo. Takže hlavní město. Krám. Já si postavím jednoho vojáka tady. A nemůžeš něco nakoupit za tu víru? Za víru. Až se k nám rozšíří náboženství, tak budeme možná moc koupit něco. Zatím ne. Já si postavím tu speciální jednotku. Od každý aspoň jednu. Nebo dvě. Když máme univerzitu, tak bychom měli vymýšlet trochu rychleji. 68, měli jsme 58. Tady Galeonu. Zase někdo by drancoval. Oni si to teď drancují navzájem. Čína to založí, Šošeně to vydrancují. Počkejte se, Šošena má. Ráda, ne, Čína, Egypt. Egypt. No. Měli bychom vyvolat nějakou další válku. No, měli bychom, jenom aby z toho důvodu, aby nikdo nevyvolal válku s náma. Ale... Dostali jsme novýho špiona za tamtoho. No tak hlavně nedávej ho do Číny. Myslíš, Čína, že je moc silná, tak někam... Ne, myslím, že tam nám jednoho zabili, takže... Šošoni, to jsou naši přátelé poměrně. Šošoni? Dáme ho do Téb. A jo, do Téb. A co tam poslat někoho jako diplomata? No, to je... Možná později, tady je konec. Tak je zpátky. Tady dole asi už to nejde, co? Tady je jižní pól. Tak. Pojďte na severní. Konečně už bojujeme. Zase se nám ta věda snížila. Snížila, to jsme... No. Byla 68 a 66, asi jak vydrancovali tu stezku. No je možný, no. Máme dost, ty mapy neprozkoumaný, to si říkal, že je malá. Je to malá mapa, no, ale ostroví bývá z hodně moře. Tak kompas máme konečně, dobrý. Jakýho nepřítele? Až obvyklý nepřítel. Ale teď už, jak jsme postoupili, tak to ubírá víc, jak se zdá. Nebo až je zametávák možná. A je po ní. Šošelně, jeďte pryč, to je náš ostrov. Dvě železa, to se nám konečně podaří postavit nějaký lepší jednotky. Jak to máme nulu železa? Nebo na to není dostavený? Nemám, musíme tam postavit těžírny na železa. Ještě jsme chtěli něco udělat. No, to jsou asi za tohle sto, ne? Máme to tak pitomně rozmístěný na kraji, kdyby se ta mapa šla posunout. Nejde. Ještě to nedostavili. No nedostavili, no. Takže na to se vrhneme, teď si to musíme teda rozmyslet. Tady nás možná na to zpracování těch kovů, že bychom měli tyhle si zaostalý technologie dodělat. Asi jo, no.
budou poměrně rychle. Tak jdem dál. Hele, šest. Šest? Štěstí. No, to je za tenhle tu měď, jak jsme připojili. Jo, no tak na to železo jdi. Jo, železo hned na řadě. Tak budou ještě. Machu Picchu. No jo, no, na turismus nevyhrajem, tak jeď. Čekám na počítače, až dohrajou. Ježiš, který zase. Dvě na jednou jsme mysleli asi, že nám nějaký ten, nějaká ta vědecká dohoda, kooperace skončila. Tak jsme vymysleli dvě na jednou. Dobré. A produkuj, produkuj. Tady s kým to bylo? S Šošonama. Možná, že bychom měli uzavřít ještě jedno. Takže tady vyprodukujeme... Přístav. Přístav. No, to asi jo, no, to, by, to nám vynese nějaký peníze. Tak, tady v tom... Nějaký obchodní lodě taky, máme dvě stezky. Knihovnu. Ne, nejdřív tu sípku. Slyšíš? Jo, dvě stezky, jo, no tak to je nutný naprosto je vybudovat. Nebo můžeš koupit někde, máme docela z peněz. Ty nám teďko padnou na další vědeckou tu dohodu. Výzkumný projekt, s kým jsme to měli, s Šošonama. Tahy, madame Bitter. Ha? Dobrý. Berou to. Takže tady se nám vyzdravil náš jediný voják. Nemá co dělat, možná, že by mohl jet tady na ty spodní... Nebo připojíme to železo a uděláme z něj mečovníka. Jeď. Tam nedojdem. Pojdem tam horem. Hej, tudy. Austrálii, teda o Rakušani. Přátelství, dobře, proč ne? Austrálie nebo Austrálie, to je to dva rozdíl. To je strašně. Dobře. Jsou rádi. A dobrý. Je všichni přátelský. No to pak někdo dost čísne, viď? Ale. Byla jsem informována, že moje armády vymáhaly nějaký dár od Buenos Aires. Který ochraňujem. Ujistili tě, že to bylo nezamýšlené. A že to nespůsobí rozepře mezi námi. Tak to ne, když musíme ji vyhrožovat. Naším jedním vojákem. Jinak ztratíme to přátelství z Buenos Aires. Takhle to dopadne asi s náma, no. Budeme muset si znepřátelit všechny počítače. Ale a Buenos Aires je teď s náma teda přátelský, takže si. Jo. No, takže ty tady postávej a vyhrožuj. Vypadej výhružně. Ale někdo má povýšení. Můžeš dobít tu loďku tam. To je tenhle ten náš novej... Ten, povýšení. To je ten. Na vyrážení vrat. Co? Taková ta kláda, kterou vyrážíš. A nás to co udělal, ty to nepotřebujeme. To je speciální jednotka hunská, vidíš to? Má to pěkně, má to střížku. My skončíme na to, že ty budeš vyrábět jednotky, které vypadají pěkně a jsou k ničemu. Možná budeš ti vyrazit nějaký vrata do města, třeba když budeme mít bránu. Vrátit se tak zpátky, než se léčit. Tak, produkce. Ty lodě potřebujeme obchodní. Kde jsou? Můžeš galé. Potřebujeme tolik věcí, že to až není hezký. Tohle nevíme, co by to vlastně chtělo. Drill Shock. No je to tady víc roviny než ornaty. Máme specialitu, měli bychom jich postavit víc téhle z těch, protože začínají s ochranou proti, jak mají tu střížku, proti útokům střeleckým. Káš, přibliž to.
Co to má? Kládu tady. A ty štíty nahoře pokreslený. No, štíty to má. Co to mohlo bránit? Sebral jí z různých těch jednotek. Jo. Dáme tomu... Tak dáme ještě větší obranu proti střelným útokům. Tak to někam vyšlo. Jo, potřeba bychom rychleji vyrábět. No, dobrý. Tak to tam přenastav, ne? Rychleji vyrábět. Potřebujeme vyrobit tolik věcí. Tak není to na produkci, to nejde. No to je, už jsem na produkci. A co ty ostatní města? Ostatní města, ty mají co dělat sami se sebou. Pracování železa, dobrý, tak konečně můžeme postavit, udělat železný meče. Tak. Kde je to tady? Tady je to Rakousko. Zkoumáme to okolo nějak s naší loďkou. Tady zase nějaký barbaři. Tak bys mohl povýšit tam toho vojáčka, ne? Až to připojíme to železo, ho budeme moc povýšit. Jo. A já jsem ještě zamýšlel tady koupit tenhle kupec dřív. Než nám zabere to město. To je no, to by bylo. By bylo nepěkný, protože nemáme vůbec žádný políčko, na kterém by se dalo vyrábět, potřebujeme aspoň jeden kopec. A ty ovce dáme nejsou na výrobu. Ty jsou moc daleko. Tamhle ty. Už máme 9 štěstí. Tamhle ty myslím. Jo, ty, no, trochu no. Už to nepotřebujeme, už jsme našimi územím projeli. Tak budeme vám platit zbůh darma, nemáme co by tam mohlo jezdit. No. Ale nový městský stát. Šošoni jsou jeho přítelem, no tak ho necháme být. Ale to my můžeme být taky, ne? Se Šošonama jsme taky přátelé. Ale, jo, to je konec těch otevřených hranic, takže obchodní loď, co nám dá nejvíc. Ne, to není nová, to je předchozí. 20 zlata. Mají 7 technologií, které jsme mi nevyzkoumali. Šošoni jsou nějak vepředu. Chodní loď. Dolů jet nemůžem. Můžem. Tak to končí. Uh-huh. Tady se neprosmejknem. Neprosmejknem, jo? Neprosmejknem. Ani neprošmejknem. Tak se šmejkni. To taky nejde. Tady ten... Nebude mít už co dělat, až dělá ten kopec a tenhle kopec, tak někdo si dává Songhai a Rakousko. Mají výzkumnou dohodu, archanti. Takže nám tamhle ten tam jezdí, to může do vody? To je obchodní loď. Jo. Obchoduje s Mombasou, a ne s náma. Ale budeme mít taky zlatý věk, ne? Mhm. Měli nějak využít. Válka bude. Že loď jsme dostavili. Bude válka? Válka? Doufám, že ne. Když bude ten zlatý věk. Tak, ovečky. Bing. B, no. Možná tady dole, že tady neprojedem. Tak nezbývá, než si koupit další. Oni mají takové pěkné ostrovy. No, tady Scott. Nezavíď. Já. Ale prodáváme, co můžeme, asi jo, ne. Všechno ale jenom po jednom. Einverstanden. Vypadá nějak podezřele přítulně. V těchto rozměrech to jinak ani nejde, ale... Dobrý. Další kolo. Marie Terezie v renesanci. No, to se má. Maruška Terezuška. Klesá nám štěstí. No, tak se nám rozrůstají města. Co pak budeme dělat? No, to budeme muset postavit nějaký budovy, třeba nějaký cirkusy další, nebo tak. Jo. Aspoň jeden podle mě ještě můžeme postavit, ne? Ale má přehled, tak kdo je nejbohatší? Nejsem poslední. Všechno, oni jsou pěkně bohatý. Zlatý věk. Dodělali jsme železo. Máme na povýšení tohohle.
Máme. 180. Dobrý, tak už máme jednoho mečovníka. Postup. Tak jsme se chtěli... A co je ten zlazivěk dobrý? Na co je dobrý? 20% produkce větší, 20% kultury a políčko, který vydělává jedno zlato aspoň, tak vydělává o jedno víc. Takže tady ty políčka všechny vydělává o jedno zlato víc. To ani není moc. Tak produkce. Loď. Ještě jednu loď a tu bojovou jednu to prostřídal. No, tak dělej. Ale můžeme si zase něco vybrat. Tak si asi vybereme. Ne, to ne. Produkce ve všech pobřežních městech. Máme všechny pobřežní města, Právě ne? všechny pobřežní, všechny jsou pobřežní, takže tři produkce v každém městě. To zvlášť pro ty malé města je velký rozdíl. Také. Tak, co máme tady? K nám Mělčina. Všichni mají lepší ostrovy než my. Už máme A taky to se ti dobré. ten začátek ten klíbil, Ale viď? máme hodně ryb. A ještě jsme ani nezvládli postavit všechny ty, ještě tři ty rybářské lodě potřebujeme. Takže nová obchodní loď. Co dává nejvíc? Nemáme nějaký úkoly za obchodní stezku? Nemáme. Můžeme převážet jídlo do našich ostatních měst. To nemá cenu. Bylo rychle rozůstat, ale Dělej tamhle to. Stockholm, jo. Ne. Tamto. Ještě jedny šošhony. No. To dává nejvíc, ne? Mohli jsme ji taky přemístit do jiného města. Tam by možná byli k dispozici Co to je? No to, misionář. zabij to. Austria, no tak budeme mít to. A co Nějaký má? náboženství opravdový, no. A co to je za náboženství? Nevím. Tak pozná za chvíli ještě, Nemůžeš než se sám kouknout, tam rozšíří. si to měl nějaký No, religion. oni to poznáme příští kolo. Není mini. Není. Manila. To je odlivání nebo co? Odlejvání nějaký, no. Tamhle je loď zase. No, takhle ty bychom rádi zničili, ale ty dva sekerníci. A ještě tam byl jeden s těma. A malým, s těm, s Jo, lukama. ještě jeden s lukem. Jeden pryč. A já ani není kam vystoupit, jako, to nezničíme prostě s tím vojákem. Jedně ze břehu s nějakou střílecí lodí, že by to mohlo jít. Vět. Malaka. Tu jsme potkali. Si jo, taky nabídne ochranu. Ne, že by to potřebovalo, jo. Má víc vojáků než my. Má rytíře, kopiníky. A tak. A tak no. Možná, že bychom mohli Bude a tak. prodat nějaký železo, protože v dohlední době ho nebudeme potřebovat. Kdo by od nás tak koupil železo, třeba šošóni, ne? Šošony nepodporuj. Tahiu, madame Bide. Ale tak hodně peněz. No, kliangahi. Prodáme pět železa. Čtyři Čnanangahi. vteřiny hranice. Dáte nám třeba sedm. Šest. Nonge. Pět. Pět. Ke. To je dost málo, ne? No, tak lepší něco než nic, ne? Dobře, no. Tak, tady jsme něco postavili a byl to voják. Takže to znamená, uděláme monument a potom uděláme lodě. Monument, aby se nám trochu rozšířila kultura tady. A konečně astronomie. Jsme na prahu Renesance. renesance. Tohle to nám udělá loď, která nemusí už jezdit jenom při pobřeží. To bych To je chtěla, velká no. výhoda. Nebudeme si muset kupovat fort volný průjezd. 10 kol. Ale 275 po letopočtu. A vlastně. A už máme prozkoumanou většinu mapy. Tady to nemáme propojený. No ale většinou už jo. Klesá nám konstantně štěstí. No, tak to se znamená, že se rozrůstají města. A ono už asi Modrá, to je nějaký městský stát, jo.
tak s kým jsme přátelský. Malaka, ale světový kongres. To znamená, že někdo objevil všechny městské státy a ještě k tomu tiskařský stroj. No. Nebo tak něco. Takže máme jednoho delegáta. Za 30 kol bude se hlasovat. Ten voják, já nevím, ten asi to prostě se nebude přibližovat, bude tady vyčkávat. Už je ta užitečná jednotka doopravdy. No, tak ta loď taky není moc užitečná, že... Většinu století vyčkává. No, ale už je to veterán, máme ho úplně od začátku. Tady neprojedeme s naší zastaralou lodí. Tak. Nahoru můžu šet, ne? Tak jsme něco dostavili. No, workshop. No. Asi workshop. Nebo uděláme jednu obchodní loď tady, protože nemůžeme všechno stavět v hlavním městě. Hele, můžeme dokonce dát návrh na světový kongres. Čína objevila všechny, je to všichni ostatní mají jeden hlas. Tak co si můžeme dát? Přírodní div poskytuje plus 5 kultury, když se na něm pracuje. Máme ty dva bariérové útesy. Můžeme na nich pracovat. No až si je znám, tam rozšíří kultura. Ale je to taková neškodná věc. Všechno ostatně je kontroverzní. Myslím, že proti tomu nikdo nebude a nikoho ty nenaštveme. Budeme mít kulturu v tom horním městě. Až se nám to tady rozšíří. Ale musíš na tom pracovat, jak na tom chceš pracovat? No, to na tom rozšíří nejdřív hranice. Dáte víc? Zkus to. Tak asi ne. Škodně. Možná jsme je neměli prodávat. Pozdě. Ale vadí. Jaká je to naše druhá speciální jednotka? Myslím, že to je nějaký kůň. Ale stejně na této mapě moc koně to nevyužijeme, je to stavený ostrov. Hele, oni mají mír, nebo co to je, nebo válku. Egypt je teďko spojencem Mombasy a tím pádem Mombasa vyhlásila Mašošony válku. Aha. Tak. Někoho můžeme povýšit, Galeu rovnou. Jo, Galeu, no takže ty uděláme. Počkej, co jsme to naučili, tu naší druhou, tu první loď teda. Ta má útok proti morským cílům. A tahle loď teda, to je střelecká loď. Po zemním a pošlí tam dolů na ty barbary. Dobře, tak tenhle, že ona tady neprojede přes Egypt, víš. My si to měli koupit. Musím vám oběct. Třeba to bude. No, měli jsme si to políčko koupit. A jo, to je jedno všem dosáhnout. No to je jedno. Zabereme Téby. Jo. Sní dál, hele, sní. Když postavíme pořádnou flotilu, zabereme Téby. A jako další si postavíme jednotu naši speciální jednotku. Pak ještě jednu speciální jednotku. Pak ještě nějaký lodě a bude to všechno v cajku. Tak jo. Už to vidíš? Kdyby to chtěl podmorský tunel, ale to tady nejde stavě. No, takže zatím nás furt nikdo nezautočil. To přijde. Mohli jsme navrhnout věc do kongresu světového. To je úspěšný, to znamená, že nás mají všichni rádi, nebo ne? Ne, vím. Všichni nás mají rádi, zatím. To přejde. Jež neutrální nebo přátelský jsou. Takže my se pro dnešek rozloučíme a budeme pokračovat se příště v budování našeho námořnictva. Ahoj.